pěkná poloha lokte, která sobě rovného jen v Táboře, Bechyni, Boleslavi, Novém Městě, Ratajích a Znojmě hledá, vůbec jest známa. Obrazy všech těchto měst vyznamenávají se vysokými stavbami, které je převyšují a tak nemálo přispívají k malebnosti. Tak je to i u Lokte. Hrad jeho poskytuje na ten čas podívání znamenité, ačkoliv upravením svým na věznici mnoho již ze staré své způsoby ztratil. Díky své poloze a neuvěřitelné symbióze s městem a okolní přírodou je skvost mezi českými středověkými sídly hrad Loket něčím, co musíte vidět. Počátky a zakladatel hradu se tak trochu ztrácejí v mlhách a ve sporech badatelů. V každém případě je jisté, že už roku 1234, kdy se o něm objevuje první písemná zmínka, byl nesmírně důležitou pevností proti rozpínavosti směřující od Chebska a jako takový se těšil neustálé pozornosti českých králů, což bylo bez pochyby i důvodem k velké přestavbě hradu v raně gotickém slohu za vlády Přemysla Otakara II. Zvláštní vztah musel mít k Lokti císař Karel IV. Za nepokojů proti Janu Lucemburskému je zde jako tříletý vězněn, přesto se později na hrad rád vrací. Logicky ho zařadil mezi místa, která nesmí být zcizena od české koruny a notoricky známá je i zkazka, podle které při lovu v lokeckých lesích objevil horké léčivé prameny a založil město Horké lázně u Lokte, později nazvané Karlovy Vary. Během husitských válek hrad dvakrát obléhali husité, ale ani jeden z pokusů nebyl úspěšný. Odměnou za finanční výpomoc získal od císaře Zikmunda Loket v zástavu kancléř Kašpar Šlik a pod správou jeho rodu se Loket mění na reprezentativní sídlo s rysy nastupující renesance. Zároveň se ovšem celých příštích 120 let neslo ve znamení bojů mezi lokeckými měšťany a vrchností. A toto neklidné období bylo zcela ukončeno až roku 1598, kdy zástava přešla úplně do rukou města, které se tak stalo vlastníkem hradu i rozsáhlých panství. Stejně jako pro velkou část všech českých hradů a měst, i pro hrad a město Loket znamená katastrofu 30letá válka. Město je mnohokrát obléháno a ostřelováno, ale hlavně ho hospodářsky decimují morové rány a císařská nařízení o zařazení Lokte mezi pohraniční pevnosti. Úpadek města a hradu se zastavil až počátkem 18. století. Tehdy již ovšem silně klesal význam Lokte jako strategické pevnosti, a to tak, že počátkem 19. století byl zchátralý hrad přestavěn na věznici.